jak si teď probíhá Harry Potter v divadle? Proč je to tak složitý říct? Ahoj všichni, vítejte u Harry Potter speciálu. A proč vlastně jsem se rozhodla, že natočím Harry Potter speciál, je to úplně jednoduchý. Protože jsem byla na nejúžasnějším místě. Byla jsem na dostupném místě pro fanoušky Harryho Pottera, který si užijete zadarmo. Byla jsem na nástupišti 9 a 3 čtvrtě. Nevím, pro mě to znamená docela dost, protože Harryho Pottera sleduju už od malička. Musím říct, že jsem přečetla jenom jeden díl, takže nejsem úplně takový ten fanda, co fakt přečet od prvního do posledního dílu. A když jsem začala číst poslední díl a byla jsem o dost mladší, tak jsem byla strašně vyděšená, protože hned na začátku mě vyděsilo, jak tam se popisovalo to uříznutý ucho Freda. Tenhle rok jsem řekla, že si prostě, protože všechny ty knížky máme, se hra to všechno přečetla, tak jsem si řekla, že já to přečtu taky. A aby jsem se tak nabudila, tak když jsem byla prostě v Londýně, tak jsem se tam šla podívat do nástupiště 9 a 3 čtvrtě. Bylo to úplně úžasný. Teda já jsem čekala, že to bude prostě uzavřená část nádraží, bude tam prostě ten vlak a čekala jsem to teda větší, ale bylo to prostě zeď. V ní jste měli na půl vozík a na tom bylo jakože na půl kufry, na půl Hedvika a nad tím bylo nástupiště 9 a 3 čtvrtě napsáno. Dobře, já jsem to trošku se svojí představou přehnala, ale jakoby spousta lidí tam čekalo frontu, aby se u toho mohlo vyfotit. A když vy se u toho vlastně vyfotíte, tak si tu fotku můžete vyvolat a vypadá to fakt, jak když tam běžíte. Nebo se můžete vyfotit na svůj foták, abyste neplatili nic. Každopádně mi se ta fronta nechtěla čekat, ale byl tam i obchod Harryho Pottera, takže jsem si nakoupila pro sebe a svoji kamarádku pár věcí. Relikvie smrti úplně všichni známe, že? Takže jsem si koupila tušku, abych si mohla psát. Co jsem absolutně nemohla vynechat, je samozřejmě lístek nebo bradavic. Takže jsem si to prostě užila a hlavně tady ten lístek mi tak trošku ukazuje, že se musím podívat do nějakého Worldu Harryho Pottera. A hlavně jsem si koupila Bartíkové lentilky 1000x jinak. A s tady tím spojením mě tedy napadlo a udělat takový kvíz. A tak vždycky, když upovím špatně, tak si jednu musím vzít a uvidíme, který budou dobrý a špatný. Mám tady připravenou i misku na plavání, protože když jsem měla ještě jedny a když jsem jeden zkoušela, tak jsem hned myslela, že se pobleju. Takže uvidíme. Takže teď se můžeme vrhnout na můj kvíz. A jeden je takovej dětský, aby jsem se úplně neodrovnala bombona. Druhý mi poslala kamarádka pár otázek, já jsem je teda ještě neviděla, jenže ona je ještě větší nadšenec než já, takže čekám podpásovky. Takže první otázka. Jak se jmenovali rodiče Harryho Pottera? James a Lily Potterovi, to bylo úplně jednoduchý. Co připomíná tvar jizvy Harryho Pottera na čele? Dobře, blesk. Jaké jsou barvy Nebarvíru a koleje Harryho Pottera? Takže Nebarvír má žlutou a červenou. Ne, zlatá a červená. Ne, žlutá, zlatá. Ty otázky jsou strašně lehký, asi se podíváme na něco horšího. Dobře, tak vezmeme ty podpásovky od mojí kamarádky. Vyjmenuj všechny vitály za minutu. Vitály. Oh, ježiš, všechny vitály za minutu. Tak to byl. Deník Toma Rodla Ryde. Prostě deník Lorda Voldemorta. A pak to byl prsten. Dobře. A pak to byl prsten. A pak to byla ta diadémová čelenka Havra z páru. A pak to byl ohnivý pohár. Samotný Harry Potter. Hád. Ježíš, co to bylo ještě? Já nevím. Do prčic. Já nevím. Takže jsem našel seznam vitálu. Deník Toma Radla. Já nevím, proč jsem říkala co jméno. Deník Toma Radla, ne. Deník Toma Radla. Rojvolů v prsten. Dobře, řekla jsem jen prsten, to se počítá. Zmizel v medailonek. A jo,
Ježíš. Pohár. Helgi zmrzimoru. Na ten jsem taky zapomněla, přitom si tu scénu pamatuju, jak tam začalo hořet. Diadem Roveny z Havrosparu. Jo, dobře, to se věděla. Na džíny. Jo. To je ten hád, já jsem nevěděla jeho jméno. Dobře, tak to je Harry Potter. Sakra, dobře, takže jdeme na další. Fuj, fuj, to je hnusný. To je pepř, fuj, tak to je nechutný. Tak to je fakt nechutný. Já nevím, jestli máte rádi pepř, ale já teda moc mám. A fakt, jak kdybyste rozkousali 10 takových těch kuliček pepře. Ok, jak se jim... Dobře, další otázka. Jak se jmenoval Brumbalův bratr a sestra? Oh. Já nemám paměť na jméno, dopeči. Bratr byl... Nespovedu, ježiš. Fuj, prosím něco dobrýho. To chodná. Proč? To mám za to, že si nepamatuju jména. Jsem to zapal, tak je to ještě horší. Jakože, cože? Fuj, to je fakt nechutný, prosím, já chci dobro, ale nejhorší je, že ani to nemůžete zajít něčím dobrým, protože tam máte vždycky dvě a jedna je dobrá, jedna je špatná a prostě já se bojím, že chytnu zase špatnou s mým štěstím. Dobře, správná odpověď. Ariana Brumbalová. Ariana, víte, proč si to nepamatuju? Protože já absolutně nesnáším Arianu Grande. A další je Aberford Brumbau. Aberford. Přitom je to tak podobný, co? Fumfrpuff a jině. To si děláš. A toto asi nečtu asi dobře, ale je tady napsáno Quidditch. Ne. Tohle chuť znám, ale je to tak špatný. Tak jasný, tak jsme vzali je zelená a bílá. Má hada. Nebelvír má zlatou a červenou. A ty mají lva. Mrzimor má 100% modrou. A zvíře orla. A Havraspár. Ty vado. Mám ráda Havraspáry. Dobrý, co to bylo. Earwax. To si děláš srandu, jak to může někdo vymyslet. Fuj, to fakt nechápu, jak to někdo může vymyslet. Fuj, víte co to... Oh, já se pozvracím. To je... Fuj. Takže to, co jsem právě teď měla, je Earwax. A to jsem zjistila, že ušní mas. Jak někdo mu vůbec může vidět, jak chutná ušní mas, aby vám to udělal z toho bonbon. Takže děkuju, Féťo. Krásná další otázka, zatím jsem měla po každý hnusný bonbon od tebe. To je paráda. Vzhledem k tomu, že nosí stejný účesy, stejný vlasy, jako napadá mě, že na konci knížky, když Fredovi ustřelilo to ucho, tak podle toho, jenže on pak umřel, takže to asi určitě není ono. Jeden menší, jeden vyšší. Ne, jsou stejně vysocí, mají stejný účesy, stejné oblečení. Podle mě jeden z nich měl jako malý úraz a má nějakou miniaturní nepatrnou jizvičku, která nejde vidět. A proto to nevím. Jestli někdo víte,
To je otázka pro vás, můžete mi to dolů napsat, protože já to teprve začnu číst, takže se k tomu jednou stejně dostanu, ale pokud víte, tedy jak se od sebe rozlišuje Fred a George, tak mi to napište dolů a já si jdu vzít ten poslední bonbon. Prosím, chci dobré. No, mě vždycky děsí takovýhle bonbony, protože oni jsou vždycky jednobarevný. A pak tam mají nějaký flíček a ten flíček je určitě něco nechutného. Tady to se nedá ani dožvíkat, protože omlouvám se, že budu zprostávat to fakt chutnou jak hůl. To fakt... To je něco, co vám... To bylo jak... Ale to jste prostě počvíkli. A prostě jak když je celý prostě ten smrát z výkavu. Jak kdybyste měli v puse. A já už to chápu proč. To... Fuj. Takže tady to jsem zjistila, že to byl vomit a vomit jsou zvratky. Takže pokud nevíte, nikdy jste nezvracel a nevíte, jak chutnají zvratky, tak tady ty bonbony vám umožňují to ochutnat. Je to hnusný. Jestli jste teda byl v nici nechutnosti, tak tady to si koupíte, jestli se spíš jako já, tak si rozmyslete, jestli si to koupíte, jestli to za ty peníze stojí, protože jakoby většinou tady to stojí něco kolem 5 liber, tady to stojí nějak 4 libry něco, což je docela dost na to, že zažijete nejnechutnější zážitek ve vašem životě. Já jsem se rozhodla, že tomu dám fakt poslední šanci a třeba vám to dokáže, že je tam i něco dobrýho, že to stojí za to, ale stejně si to každý z nás koupí, protože je to prostě Harry Potter a jednou, až budete na nějaký party, tak to tam vybalte a udělejte si srandu z vašich kamarádů a nechte to všechno sežrat. OK, takže máme zelený na žeby. Yes! Mám jabko! A potom ještě jedna věc, docela hodně se to lepí na zuby. Když už máte dobrý, tak se vám to přelepí na zuby a nemůžete to tam jako z toho úplně dostat. Ale jako stojí to za to, je to sranda. A určitě doufám, že se přihlásí nějaký dobrovolník a v dalším videu to vyzkouší se mnou. Vymyslíme nějaký nový kvíz. Já se zatím do té doby přečtu pár dílů a budu toho vědět víc. A nebo třeba uděláme kvíz i úplně na něco jiného, třeba Question and Ask. Pokud něco takového chcete, nebo se chcete se mnou natočit video a vyzkoušet si to, tak mi napište do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte like, mějte se krásně, buďte s Harry Potterem, nebo ho sledujte a čtete. A zase u dalšího videa. Ahoj!